Vy všichni říkáte, že vy mladí jste na tom dneska podstatně hůř, než jsme na tom byli my, když jsme byli mladí, že to máte teďka mnohem těžší, než jsme to měli my. A vy si to asi fakt myslíte teda. Jo? A já vám ukážu, že to tak úplně není pravda. Souhlasím s tím, že ten chaos v postgraduálním vzdělávání, který nastal po roce 89, jste mě nenatloukli, za to můžou fakulty, protože lékařské fakulty místo, aby zkvalitnili ještě větší péči o mediky, tak si přibrali postgraduální vzdělávání lékařů, který zahájili tím, že zrušili fungující systém postgraduálního vzdělávání, aniž by za něj měla náhradu, takže vaši předchůdci, možná, že vás to tak netýká, ty měli každého půl roku jiný vzdělávací program a vůbec nevěděli, co mají dělat. Takže v tom s váma teda souhlasím. Ale nesouhlasím v řadě jiných věcí, že byste to měli lepší. Podívejte se, vaši dědečkové možná za druhé světové války zavřeli vysoké školy a oni vůbec nevěděli, jestli někdy dostudují. A měli ty vysoké školy zavřené 4 roky a pak teda naštěstí to dopadlo, že mohli dostudovat. Ale představte si to, že by vám někdo řekl, že zítra zavírá fakultu a že vy nedostudujete. Takže ty to vůbec neměli jednoduchý. Potom přišli k vládě komunisti a ty vyhodili všechny kádrově špatný mediky, opravdu je vyhodili. A já se pamatuju, že já, když jsem začal v roce 66 studovat medicínu, tak s náma studovali 40-letý lidi, kteří byli teda v roce 48 vyhozený z medicíny a až to uvolnění kolem roku 68 povolilo dostudovat. Další věc. Představte si, že dostudujete a dostanete nejen umístěnku na obor, ale i na místo, kam musíte jít dělat. A nebylo z toho vyhnutí. A poslední, abych vás moc nestrašil, představte si, že mužský byli povolaný na vojenské cvičení a už je nepustili do civilu a zůstali trvale vojenskými lékaři. Takže vidíte, že i ty předchozí generace to vůbec neměli na růžích ustláno a neměli to jednoduchý. Já si myslím, že můžete být strašně moc rádi, jaký to máte teďka. Jo, já bych to s váma klidně hned vyměnil teda. No ale aby jsme se dostali k tomu. Nesmíte být, jako bych řekl, nazlobený, protože pan Jiří Stránský, kterýho možná vy neznáte, ale je to vynikající člověk, který přestože byl 11 let v Jáchymově na Uranu, tak a jenom proto, že se narodil do rodiny, která jeho dědeček byl pan Malý Petr, ministerský předseda první republiky a tak dále, tak jenom kvůli tomu byl 11 let na Uranu a on přesto tvrdí, že smích je příjemnější než pláč a radost je lepší než vztek. Takže já vám radím, abyste byli v životě veselí, je to za jedny peníze a mnohem víc si to užijete. Zvolili jste si krásné a navíc společensky vážené zaměstnání a je tam výhoda to, co jsem říkal na začátku, že medicína má tolik oborů, že každý podle svých představ, plánů a předpokladů si může vybrat obor, který ho naplní. A já bych vám to teďka demonstroval na jediném onemocnění. A to je srdeční selhání. Srdeční selhání je epidemie moderního civilizovaného světa. A je to jedno onemocnění. Já vám ukážu, jak si můžete z jednoho onemocnění vybrat všechny možné obory, na které si jenom vzpomenete. To srdeční selhání je tak rozšířené, protože ta populace stárne, protože se lidi dožívají většího věku, neumírají na infekční onemocnění, neumírají na první infarkt, zlepšila se onkologická léčba. Takže vidíte, že i my starí tady můžeme tady vegetovat. Takže první, co můžete být, je to léčení je strašně drahý a je tam potřeba ekonomů, manažerů zdravotnictví, kteří dokážou alokovat správně ty věci, čili i kdyby znám doktory, kteří nechali medicíně, věnují se biznisu a tomu, takže můžete, pokud někoho zajímá ekonomika s těma medicínskými znalostmi, můžete se tomu věnovat, protože to srdeční selhání, jak vidíte, tady je to strašně, strašně, je to
jenom v Evropě na to zemře 637 tisíc lidí ročně, jo? Jsou trvale invalidizovaní, je jich spoustu a je to, to dává to 2% nákladů ze všech nákladů na celé zdravotnictví. Čili tam je potřeba lidí, kteří rozumějí nejen medicíně, ale rozumí také ekonomii, mají buňky pro to, jak ty peníze utrácet rozumně. Vidíte to, že u nás to stojí 650 tisíc korun na jednoho pacienta ročně, ta léčba. Takže to je, takže kdo nechce mít styk s pacienty a chce se zabývat ekonomikou, takže si tam najde. A když se chcete léčit, když byste chtěli teda toho pacienta s tím srdečním selháním léčit, tak máte zase celou škálu, co můžete dělat. Za prvé prevence, za druhé životní styl, za třetí medikace. Pokud byste chtěli se starat o ty nešťastníky, kteří se dostali do té terminální fáze paliace. Pak jsou ty invazivní věci, defibrilátory, katetrizace a pak přijde to, o čem vám budu povídat samozřejmě nejvíc, protože to dělám, to je ta medicína. Když to vezmeme posuneme, tak podívejte se, jenom ta preventivní medicína a životní styl, kouření, dietologie, sportovní medicína, To jsou všechno oblasti a pořád se zabýváte, vlastně můžete si vybrat z toho jednoho onemocnění. Medikace, tady máte farmaceutické firmy, můžete se podílet na vývoj, nejen na vývoji léků a na testování léků, ale můžete dělat správnou léčbu pacientů se srdečním selháním, čili už budete u pacientů, budete je léčit, ale přitom jim nebudete, jak bych řekl, ubližovat. Pokud se rozhodnete pro kardiologickou dráhu, jo, tady ještě ta paliace, já bych jenom k tomu chtěl říct, že podle mě paliace dělá důstojné umírání a důstojné umírání není eutanázie, to je něco jiného. Já k eutanázii mám takový názor, že vy přísáháte na něco jiného, že pokud tedy si společnost odhlasuje eutanází, tak to má dělat nějaký úředník z magistrátu, že jo? Proč do toho zatahovat doktory? Protože představte si, že někomu vyhovíte na eutanází a za týden se vynalezne lék na tu nemoc. Že jo? Tak jak si to, čili jestli to ta společnost odhlasuje, tak doktoři můžou říct, jak se to dělá, ale ať to dělá nějaké, ať to nedělá lékař, to je můj názor na to. Teď se dostaneme teda k těm dalším věcem, to jsou ty defibrilátory, katetrizace. Vy všichni asi víte, jak vypadá kardiostimulátor nebo defibrilátor, jak je velký. To je ohromný pole působnosti pro lidi, který zajímá elektronika. A musíte být taky lékař. Já bych se vás zeptal, jestli pak víte, jak byl velký první kardiostimulátor, který se stojili ve Švédsku v 50. letech. Prosím? No, neboj se. No tak, když se nebojíte, tak byl velký jako lednička. Opravdu byl velký jako lednička, stál vedle lůžka nemocného, byl zapnutý do zdi a ten pacient sice žil, ale byl vlastně připoután k lůžku. Tak vidíte, jaký to je ohromný pokrok a na tom se může podílet někdo, kdo teda třeba nechce s pacientama dělat a může vyvíjet takovéhle zařízení. Katetrizační léčba srdečních onemocnění v posledních 15 letech udělala ohromný průnik a do značné míry sebrala nám, kardiochirurgům, ty jednoduché pacienty, protože udělají jim angioplastiku, odpálí jim arytmii, uzavřou defekt, takže to už začíná být taková invazivní medicína, která je nádherná a která stoupá, se stále zvětšuje. Dneska už kardiologové implantují chlopně, zatím aortální, ale blíží se doba, kdy budou se implantovat i mitrální chlopně. Takže to už se přibližujete k takové té invazivní medicíně a pořád se pohybujeme kolem jednoho onemocnění. Já jsem vybral tohle onemocnění, protože o něm něco vím, že určitě to též by se dalo mluvit o i jiných onemocněních. No a teď se dostaneme k té nejinvazivnější, to jsou ty různé operace, transplantace a
ty mechanické srdeční podpory. Vy všichni víte, že to jste z vyšších ročníků a máte tady výbornou kardiochirurgii, takže jste v tom vzdělaní, že máme ty chlopně mechanické a biologické. A trošičku to vidíte. Tohle to je první stará Edwardsova chlopeň a kuličková, která se používala mnoho let. A jestli pak víte, na základě čeho ji udělali. To udělali v Americe, protože to byl patent na uzavírání sodovkových lahví. A na základě toho pana doktora Stára napadlo, že by to mohlo fungovat i jako chlopeň. A v Edwards laboratořích to udělali a používalo se to jak v aortální, tak v mitrální chlopně a používalo se to léta letoucí a dobře to fungovalo. Samozřejmě ty dnešní chlopně, dneska se už používají výhradně ty biologické a mechanické, ty dvoukřídlové, které jsou podstatně lepší. Aortokoronární bypass, to je nejčastější operace, kterou provádíte tady u vás dnes a denně. Tvoří to asi 75% všech operací. A vy víte, že používáme i žilní štěpy, i ty štěpy z arteria toracika interna. Abych se vás ptal, proč používáme ty a proč oni, tak to bych podcenil vaše znalosti, vy to určitě víte, tak na to se vás ptát nebudu. Vy se smějete, vy to nevíte, víte? Dobře, no ty stepený štěpy vydržejí navždycky, zatímco ty žilní štěpy po 10 letech jsou v půlce zavřený nebo těžce změněný, takže my se snažíme používat ty tepený štěpy co nejvíce. Když už se s tím srdíčkem nedá nic dělat, tak se můžete věnovat transplantacím. A ty transplantace, ty mají celou škálu. To je od imunologie přes infekci a až tedy po tu chirurgii. A zajímavé je, že ta myšlenka transplantace srdce je stará jako naše civilizace, protože ve starém zákoně prorok Ezechiel tam říká, odstraním z vašeho těla srdce kamenné a dám vám srdce z masa. To je kniha stará přes 4000 let. Oni samozřejmě nevěděli, k čemu srdce slouží, takže tím chtěli změnit povahu člověka. Jo? Taky je to ve staré čínské literatuře, kde byl nějaký bojovník, který měl takové poetické srdce a pak byl nějaký básník, který měl bojovné srdce a oni to proměnili, aby ten voják měl teda bojové srdce a ten poeta byl poeta. No, ale trvalo to přes 4000 let, že, než se ta transplantace, to všichni víte, že ve světě to udělal pan profesor Barnard v prosinci roku 68 v Kapském městě. A já to tady tohle ukazuju, protože tyhle ty všichni tři pánové už umřeli. Profesor Kočandrle, který je tady veprostřed, umřel teď asi před týdnem. Ty udělali první úspěšnou transplantaci srdce v Československu v roce 84 u nás v IKEMu. Ten první, pan profesor Firt, byl chirurg, který to operoval. Pan profesor Fabián, ten dole, byl kardiolog, který se o ty pacienty staral. A profesor Kočandrle byl ředitel IKEMu, který byl velký motor, který to prosadil na UVKSČ, aby to bylo povoleno. A představte si, že měl takovou odvahu, že tehdy byl pan ministr Prokopec a ten mu řekl, dobře, tak to udělejte, ale jestli to špatně dopadne, tak přijdeš o místo. Tak takový byly poměry. A ono to dobře dopadlo, protože ten první pacient žil 13 let a třetí pacient z toho roku 84 žije do dneška a daří se mu dobře. Je to pátý nejdýl žijící pacient na světě. A tam je kolem transplantací srdce je ohromná, tam je spoustu věcí od psychologie přes všechno možné, až tedy po ty biopsie, které hodnotí patolog. A technika té transplantace srdce tehdy byla taková, že my jsme to nemocné srdce vyndali a zůstala tam, ono vám to moc neukazuje, asi je mu asi svoje. Že jsme tam nechali zadní stěnu levé síně a pravé síně, aortu a plicnici, a na to se našlo to srdce. T,
To byla ta technika, kterou dělal Barnard. Teď už se to dělá trošku jinak. Nechá se zadní strana levé síně, ale pravá síň se celá odstraní a nechá se tam horní a dolní dutá žíla, aorta a plicnice. To srdíčko se odebírá třeba tady u vás v Hradci a veze se k nám do IKEMu nebo do Brna, podle toho, kde je ten příjemce. A my musíme strašně spěchat, protože to srdce vydrží maximálně 4 hodiny bez krve. A když si vezmete, že to trvá zhruba půl hodiny, než se to odebere, nasedne se do auta, jede se do Prahy, hodinu to našíváme, tak nemáme moc času na přemýšlení. Musí to být přesně koordinovaný ty dva týmy. No. Takže to je transplantace srdce. No a tady to vidíte, jak to vypadá ve skutečnosti, že tady jsou ty zbytky toho starého nemocného srdce, na které našijeme to nové. Když ho přivezeme, tak ho vybalíme ho z toho převozního kontejneru, prohlédneme ho, může mít třeba forámenová lepatens, tak ho zašijeme. A upravíme ty konce tak, aby to srdíčko se dalo našít. A pak tam takhle už zase je. Ten počet transplantací srdce, jak vidíte, je víceméně stabilní, nepřibývá jich, a těch pacientů, kteří to potřebovali, přibývalo, a na nám jich 30% na čekací listině umřelo, protože prostě už to srdeční selhání bylo tak těžké, že už to nebylo slučitelné se životem, a proto jsme v roce 2003 zavedli to poslední, co pro ně můžeme udělat, to jsou ty mechanické srdeční podpory. A tady vidíte ještě to přežívání pacientů po transplantaci srdce, že skutečně žijí dobře, protože na transplantaci srdce se zařazují lidé v terminálním stádiu srdečního selhání, kteří mají 50% jednoroční mortalitu bez té transplantace. A vidíte tady, že těch 10 let přežívá kolem 60% a žijí se dobře. My s nimi děláme občas takové setkání, oni mají svůj orchestr, kterým koncertujou, a když ho potkáte. Tady teďka nám umřel jeden pacient, kterýho vy jste možná znali, pan docent, on byl z Afriky, farmakolog, strašně prýma chlap, já jsem ho transplantoval před několika lety a teď bohužel měl komplikace a nedalo se pro něj už nic udělat, takže vidíte, že on fungoval dál. A tady vidíte jednoho našeho pacienta, já ač teda na motorce jezdím, tak já na takhle velkou bych se bál si sednout. A on už je teda po transplantaci, takže teď už jezdí normálně. Takovýhleho má psa. A jezdí na běžkách. Jezdil s tím na běžkách. Ty indikace k těm mechanickým srdečním podporám, když nám přivezou někoho v katastrofálním stavu, tak dáme dočasnou podporu, aby jsme se mohli rozhodnout, co s tím pacientem můžeme udělat dál, nebo je to po operaci, kdy to srdce potřebuje pomoc, aby se mohlo zotavit z toho, a nebo je to nejčastěji mozk transplantaci. Právě u těch pacientů, kteří nám umírali, a těch, to jsme snížili z 30% na 9. Někteří pacienti nemůžou být kandidáti transplantace, ale dá se pomocí té podpory upravit ten jejich stav, takže můžou se stát. A teď už to děláme, i to máme my schváleno, ale v západní Evropě se to dělá běžně, jako řešení trvalé místo transplantace srdce u lidí, kterým se nedá udělat transplantace srdce, tak se dělá ta trvalá podpora. Už na tom žijou lidi i 13 let docela spokojeně, čili je to. Já si myslím, že kardiologie s kardiochirurgií vznikne takový nový podobor, který zatím není, a že to bude právě specialista na srdeční selhání, ať to bude doktor, ať to bude teda z preventivní medicíny, ať to bude chirurg, ať to bude patolog, že z toho vznikne takový tým specialistů na srdeční selhání. Takže už mi to vyskočilo. Takže já jsem vám chtěl ukázat na tom jednom onemocnění, jak ta medicína je krásná, jak máte široký záběr a že si každý může vybrat. A není v medicíně nějaký obor, který je nadřadný a který je podřadný. Všechny jsou krásný, nic není žádná královna medicíny.
a každý obor, který děláte, a když ho děláte s láskou a dobře a ne systémem děkuju, odcházíme, tak můžete dělat krásnou medicínu a můžete moc těm lidem pomoct. Takže to je tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuju. Jestli mě chcete napadnout nebo se něco ptát, tak se klidně ptejte. Když mě předsunuli, tak já mám čas.